go! To úplně nebojí ruky, ne? Ty jo. Už jako nemůžu, fakt to je. To už to musí být drsné, ne? To je drsné, jdeš půl minuty. Ty jo. Dvakrát a stíhneš šlápnout? No, dvakrát a jednou máčknu páčku. Ty jo. No, drs to. Memory. Watch your baby reveal.
horím za nima. Tak nebudu kouřit za chvíli. Přišel jsi pozdě, už jsem ti chtěl říct, ještě jsi tady padl, ta už, jo, je tam ještě, dej si. Já už dneska, ani možná ne. On je dobrý, hej, jo. To je ten Billy, jo? Hej, on je dobrý, jak chci. Aha, tak to si dám. Pojď sem. Tady mám štampru. Ne, tady jsou. Pojď tež, ne, ale. Pojď sem. Tak nepojde, já jsem taky měl lehka už. Zpět, jo, jo, jo. Já ne, já si to nebudu držet. Tak si pojďte, ale...